Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Moje jméno je Pospa a z kanálu Vláčkaři.cz vás vítám u dalšího let's play z hry Microsoft Train Simulator. No a dneska dokončíme naší rozjetou jízdu odklonovým vlakem Express 122 z Olomouce do Zábřeha na Moravě. Minule jsme dojeli tady do Šumperka, no a teďka už víte, že to bude bohužel trošku nereálný, protože tady na 310 je trať Šumperka do Zábřeha ještě po staru, ale já si myslím, že to vůbec nevadí, aspoň to bude nějaká změna a tak. Vidíte, že vypadám trošku jinak, já mám kratší vlasy od minulého videa a ještě jak jsem si nechal tu košili, tak možná vypadám jako úplně nějaký jiný člověk, než co jel minule, každopádně jinak je všechno při starým. Mašinky jsou stejný, souprava je stejná, všechno je stejný. A doufám, že je úplně všechno stejný a že můžeme bez problému dneska vyrazit a dojet do Zábřeha na Moravě. Vím, že už to dneska bude kratší, ale bohužel to tak vyšlo, no a nebojte se, už mám připravený video i na příští týden, kdy mimochodem budu v Chorvatsku, takže to video si musím natočit dopředu, ale už ho mám hezky nachystaný. A nebojte se, bude taková pěkná jednodílová jízda osobákem, ale nebudu vám nic víc říkat. Jo, ještě, že to bude s elektrickou mašinou možná. Jako abyste nečekali s osobákem, že pojedeme s něčím takovým, jako stálo tady vedle. Tak to se nebojte, pojedeme s pořádnou soupravou. Tak, to by asi tak bylo všechno důležitý úvodem. No, teď tady máme 40 a volno. Což ještě bude nějakou dobu trvat, než nám celá mašina přeskáče z hlavy, teda mašina. Mašina přeskáče z hlavy velice rychle, ale než celá souprava přeskáče z hlavy, tak to ještě bude chvilku trvat. Tak, no a ještě mi tak napadlo, že tohle video bude sice kratší, ale já myslím, že v pondělí jste to měli dostatečně vykompenzovaný. Já jsem se tam nějak strašně rozvášnil a vím, že to video bylo hrozně dlouhý. A já jsem ještě byl takový trochu unavený po triatlonu, takže vím, že ke konci už byl ten komentář možná trošku chabší, protože už jsem byl takový trošku z toho až moc zničený, ale teďka už jsem v pohodě, dnešní video zase tak dlouhý nebude, tak snad si nebudu šlapat na jazyk hned od začátku. Asi tak. Teď si můžeme zkusit podívat z okna, akorát tady nevidíme vůbec nic. No a dívejte se, ježiš, ještě chvilku. No opravdu s touhle soupravou to trvá a ono to i klesá, takže se nám to rozjíždí dřív a samo. Což my jsme vůbec nechtěli. Takže to ještě na chvilku dáme. Já vlastně nevím, jaká tady byla traťová do toho Šumperka, když nad tím tak přemýšlím. Teďka už jako můžeme přidat na tu nějakou traťovou, než projedeme celou 70, ale těžko říct, jaká tam byla traťová, no to je celkem jedno. Teďka už za chvilku budeme mít celou soupravu za 70, ale hlavně víte se, jak to klesá, jak krásně se nám to bude rozjíždět, když tam dám 100%. Vidíte to? Zaukáme na tu srnku, nebo to není srnka, aha, to není srnka. Pardon, to je můj flek na monitoru, vypadalo jako něco v kolejích a ono to není nic v kolejích, no to nevadí. Tak, už jsme udělali 70, no to bylo rychlý. Vlevo samozřejmě projíždíme kolem Parzu, to je jasný. No a příští stanice, kterou budeme projíždět, je Bludov. Tak, do Zábřeha dorazíme za chviličku. Za chviličku. Rozhodně to bude trvat díl, než kdybychom jeli v současnosti. Protože v současnosti už jsou tady ty rychlosti vyšší. Lepší, no tady z Šumperka do Bludova to pořád není žádná sláva, je asi 80-85, nevím, nějak tak. A potom tam dále je stovka, takže tam už je to rychlejší, což tady teda ještě nebude. A to nevadí. Máme takovou exkurzi do historie trošku. A už to pěkných pár let takhle nevypadá, no. No už třeba 10 let to může být, bych tak typoval. Už to bude dlouho. Tak. A tady v tom, tady někde u těch domků, tady normálně do dneška jsou pískáčky. Nějak jeden chráněný a jeden nechráněný, nebo tak nějak. Ale pořád i ve skutečnosti jsou tady pískáčky, což mi připomíná, že buď jsem ten pískáček přehlídl, nebo tady ještě žádný nebyl. Nebo tady jsou oba dva chráněný. Ale podle mě je tady minimálně na jednom z těch přejezdů dneska jenom pískáček a kříže. Já to stejně nejsem úplně jistý, ale myslím si, že jo. No to nevadí. Tak, tady už teďka ještě pár oblouků a budeme v Bludově. No to opravdu není zase tak daleko, ale perčičo, teďka už za chviličku se nám vynoří předvěst. Tak, z Bludova samozřejmě odbočuje trať na Hanušovice a ona odbočuje stejně tak i z druhé strany, to si pak ukážem a stejně většina z vás ví, jak tady ten trojúhelník vypadá a že můžete jít na Hanušovice, respektive na Jeseník i od Šumperka i od Zábřeha. Tak, na předvěstí mám volno, je to dobrý. Máme nejvyšší prioritu, tak ještě aby ne. Tak, ještě mi tak napadlo, že když vypadám jinak, jakože asi nevypadám úplně jinak pro ty, co mě znáte, ale pro některý možná, jo. To můžeme udělat tak, jakože bylo v Šumperku střídání na ose, a teď to veze úplně někdo jiný, že jo, proč by ne.
je klidně možný. By nebyla žádná fikce. Tak, pořád nám to přidává, to je dobrý. Bludov budeme projíždět. A něco potkáváme do protivky. Ale nevím co. Co to je? Jo, to je nějaký ten. To je nějaký pracovní vlak. Jo, to jsou éžeti. Ti už tady jedou asi budovat, ti už tady asi jedou budovat elektriku, no. Když vidíte ty zahrádky nahoře. No co, no. Tak, na odjezdu máme volno, super. Tady je pořád 70, já už čekám, kdy tady bude trochu zvýšená rychlost. Ale dneska je to taky až za Bludovem. Ale nevím, jestli tady není 70 celou dobu. Stejně nějak úplně neuvědomu, jak je to po staru. Jednu dobu vím, že jsme tady dost jezdili s klukama v multiplayeru, ale teďka už to tady úplně moc neregistruje. Každopádně vpravo teda odchází ta trať na jesení. A nám už se pomalu lehce stmívá, dojedeme skoro pod mě, je to poznat, že už je mnohem větší tma, než když jsme vyráželi. No a tady vlastně máme jakoby doprava odcházela ta trať a tady se zase bude připojovat z pravé strany, tady jakoby ten trojúhelník. No a tady je vjezdový návěstidlo. Myslím si, že je to jako vjezd a tady vlastně máme už je to jakoby rovnou předvěst pro postřelnov. To znamená, že už víme, že tam budeme mít pak 40 a tady 80 teda, no nějak tak podobně je to i v praxi, ale možná je ta stovka i dřív. Tak. Každopádně už to pomalu jistě přibrzdíme na těch 40, ono už to je není daleko. Tak a tady přejíždíme Moravu. Hej, nějak jako, jak je ten večer a všechno se to tak jako leskne. Tak není úplně moc dobře vidět skoro nic, ale to návěstidlo už se tak jako pomalu začíná rýsovat. Tohle je takový blbý, ještě když vám svítí sluníčko proti, nevidíte skoro nic. Ale potom, když byla tma, tak to zase to návěstidlo vidíte hrozně dlouho dopředu. Tak, co pak potkáváme? Brejlovec, že by nějaký další odklon, nebo jenom spíš nějak navrch. Asi zjistíme za chviličku. Tak, dobrý, už tam máme opravdu 40, takže můžeme hezky bezstarostně přejet vyhybky, aniž bychom se báli, že jedeme nějak moc rychle. Co pak tam je? Je to nějaký brejlovec, sice ještě nevíme jaký. On to teda nebude asi žádný šumperský, protože oni žádní nejsou, takže... Jak říkám, dával jsem tam i ty věci trošku fiktivní. Což tohle je určitě fiktivní, vzhledem k tomu, že je to 750-706. A opravdu s nějakým odklonem. Jo. Jinak ještě tam minule se někdo ptal, co to je za blbost, že ten RegioJet měl mašinu vzadu. Tak tady máte další vlak, který má mašinu vzadu. A to je taková otázka pro chytrý hlavičky. Lépe řečeno, ono na tom jaksi nemusí být ani nic pro chytrý hlavičky. No, dívejte se, ještě tam bylo ESO, nějaká dispečerka asi místo něčeho, nevím, to je jedno. Každopádně, když ten vlak přijede od Prahy do Zábřehu, tak trať na Šumperk a dál na Uničova Olomouc je jakoby s nutnou úvratí, to znamená, že proč by tam ta mašina objížděla, když jí může něco rovnou ten vlak drapnout ze zadu a pokračovat s tím dál. Tak si bude muset samozřejmě už třeba objet v Olomouci, to je další věc, ale není na tom nic divného, že má mašinu vzadu. O čem se přesvědčíte teďka, za chvíli, až přijedeme do Zábřeha. Tak pochopíte, proč to tak je a že to tak je oprávněně. Tak, tady zase nevím, kolik toho uvidíme. Třeba něco, jo. A pak to budeme moc rozjet hezky na 80. Tyjo, to je šílený, když se podíváte ještě. Mašina ještě tady úplně v klidu na dopravní koleji. A my už jsme tam někde v háji. No, je to pěkný. Je to hezký se projet s takovou pořádnou soupravou jednou. Tak, 80 tu už nemusíme čekat, než projedem celý, vzhledem k tomu, že to je jenom zopakovaná a už tady jednou byla. A už to na tu 80 můžeme pomalinku, ale jistě rozjíždět. Tak, tady už je těch pískáčků povíc. Tak, hodíme tam plný výkon a jedem, ještě si poslechneme Bardotku. Jo, funguje tak, jak má, je to dobrý. Je to parádní. Tady bychom si mohli rožnout reflektor a pořádně to svítí těm autům do ksichtu, ale to mi dělat nebudem. Tak tady je vtipný, podívejte se, jak ty auta jezdí pomalu, jo. Je to mimo obec a my jedeme tyho 70 a už je jako docela
docela brutálně předjíždím a podívejte se tady na toho favorita, jak jde. No tak, vidíte to, jak rychle ho předjíždíme a to nejede mě jak šíleně rychle. Ty auta jezdí všechny docela pomalu i mimo obec, no. Tak těch 50 bych řekl, nevím, plus minus. Asi dejme tomu. Tak, a už budeme jít 80, paráda. Hej, tohle to je fakt nejhorší doba, jak se začne snívat a je fakt takový to šero a je vidět tak jako ne úplně dobře, no. Nazdar, auta. Čau. Tak, ještě mi tak napadá, že bychom si tady mohli udělat nějaký screen, teď se mi to trošku seklo, pardon. Ukaž. No. Ale jo, uvidíme, co z toho vyleze. Tak, tady pořád je 80, ona je tady vždycky zopakovaná, vzhledem k tomu, že vždycky do toho malinkýho obloučku je kulatá 70, tak proto je to zopakovaný, ale jinak nic důležitýho. No a tady už máme tabuli před zastávkou, Zábřeh na Moravě, zastávka. Tak, tady už je dneska v praxi trošku víc protihlukových zdí a vypadá to malinko jinak, bohužel. Tak a už na konci té rovinky je předvěst. Jo, ještě je tady vlastně hradlo, tady někde v těchto místech, nebo nevím kde, ale prostě je tady navíc automatický hradlo. Tak, zase pískáček, projedeme zastávku a budeme to přibržďovat o 5 na 40. Tak, malinko se to proměnilo, ale jak říkám, v tom má to myslete se svoje kouzlo. Nebo třeba i na trati BP, kde vlastně si ještě hodně úseků postaru. Že si prostě tak nějak hezky dokážete představit, jak to vypadalo dřív a má to prostě něco do sebe, no. Tak, tady už to není úplně daleko k tomu vjezdu, takže jsem to radši nabrzdil víc a navíc tam byla 70 před tím obloukem. A do stanice bude pak 50, ale to je nám jednou vzhledem k tomu, že máme na návěstí 40. Dneska už by to bylo asi 50, myslím, že tady jsou všude 50-kový vyhybky, ale nejsem si taky úplně jistý. No, je to docela jedno. No a přemýšlím teďka vlastně Zábřeh už tady může být ponovu, ukáž. Nejsou tady pětky? Nejsou tady pětky. Nejsou. Tak to necháme takhle. To můžeme trošku. Ne, 42 už je v pohodě. Víc jak 42 ne, to už se mi nelíbí, ale takhle. To je v toleranci. No. Tak ještě tam přidám, ať to vůbec jede. Tak a teď už přijíždíme do Zábřeha, který je teda v klasické podobě. Tak jak opravdu vypadá. Protože ten byl přece jenom trošku dřív než tato trať. Kam nás hážou? Až někam úplně na druhou stranu. Aby už to pak měl. No, aby už to pak měl. On to pak nebude mít úplně jednoduchý vzhledem k tomu, že si bude muset obět, ale to nevadí. Je dokonce takhle na průjezdnou a na opačnou průjezdnou, no to je zajímavý. Tak, ale to už pak jaksi nebude naše starost, takže to může být jedno. Tak a teď jsem zvědavý na to, kde zastavit. Já jako nechci úplně zbytečně zastavovat až na konci, ale s těma 11 vozama jako nemůžu zastavit na konci střechy, to ne, ale myslím si, že kousek před koncem peronu by to mělo tak nějak vycházet, no. No ale radši zajedu dál. Než abychom pak řešili, že nějaký kus nemáme u peronu, tak si myslím, že je to v pohodě. A prostě zastavím kousek před koncem peronu. A myslím si, že to bude už i s rezervou. Domnívám se. Tak a povolíme pomaličku do švihu, šup. No, krásně. Ještě možná moc. Tak, teď už je to krásně. Šup. Přitáhnem. Tak co? Ukáž? O, ty jo, tak to jsme přijeli dost. To je ten peron delší, než jsem čekal. Vidíte, že jsem ještě jako si dal trochu fóra. No, každopádně, dojeli jsme do Zábřehu. Tady už si bude muset Hugo obět a bude moct pokračovat s nějakým zpožděním. To zpoždění bude, kolik máme? Máme 19.27 a on má odsud jet pravidelně. Nevím, nějak, dejme tomu ve 6:45, to znamená 3/4 hodiny, než objede. O hodinu později možná pojede, no to je docela hezký. Každopádně já doufám, že se vám celá tato série líbila, pokud jo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud se chcete něco zeptat, tak se ptejte do komentářů. Já se na vás budu těšit do dalších videí, na pondělí už mám dokonce něco v plánu, se nestává moc často, abych měl tak brzo Train Simulator v plánu. No a uvidíme se někdy příště, takže čau.